aby moje osobní postoje nebyly nějak zaměňovány s postoji parlamentu, kterého reprezentuji, ale já jsem opravdu rád a jsem hrdý na to, že v současné poslanecké sněmovně máme obrovskou skupinu přátel Izraele, 58 členů z 200, naprosto největší skupina přátel vůbec. Jsem hrdý na to, že parlament České republiky prosadil a podporuje památný den holokaustu. Jsem pyšný na to, že jsme přijali usnesení, které definuje jasně antisemitismus. Jsem pyšný na to, že v poslanecké sněmovně je naprostá většina těch, kteří podporují právo Izraele a národa, nejen židovského, ale všech obyvatel, svobodně si zvolit své hlavní město. A jsem rád, že se učinilo několik kroků, které v současnosti vypadají tak, že má velvyslanectví České republiky úřadovnu v Jeruzalémě. A Jeruzalém učinil další krok k tomu, aby se stal hlavním městem Izraele. Já mám tři důvody, proč tady vystupuji. Je to samozřejmě hlavně ta mimořádná situace v Izraeli, kdy dochází k teroristickým útokům teroristické organizace Hamas na civilní obyvatelstvo. Dalším mým důvodem je to, že se Evropou neustále šíří a sílí antisemitismus. Možná ne v České republice, jsem rád, že žiju v téhle zemi, ale už na našem zápraží, nedávno v Rakousku, probíhají závažné antisemitické incidenty. A samozřejmě třetí věc, která mě přiměla vystoupit, tak je někdy naprostá impotence politické reprezentace západního prostoru, západní Evropy, jasně se vyjádřit v těchto otázkách. Považuji za velmi ošidnou, falešnou a nebezpečnou hru, která se hraje s lidskými právy a humanitárními otázkami v souvislosti s jasnými teroristickými útoky. Ti sami lidé, kteří mluví o lidských právech, se přes to kavárenské sklo dívají a nevidí jasný antisemitismus, který se šíří Evropou a je potřeba si to říct otevřeně i v souvislosti s migrační vlnou, která přichází. Já jsem byl v přilehlých oblastech Gazy. Já jsem letěl vrtulníkem na hranici pásma Gazy. Já jsem vstoupil a prošel se tunelem, který vyhloubil hnutí Hamas a který ústil u školy jednoho kibucu a cílem teroristů bylo vyvraždit tu školu. Já jsem stál u toho, když pan prezident Zeman zasadil strom a v místě, kde jsem stál, byl kráter po dopadu rakety, který byl týden starý. Já bych všem politikům, kteří mají slovo a mohou do toho promluvit, přál, aby navštívili Yad Vashem, aby se podívali do tunelu, aby si prohlédli krátery, které jsou 10-20 metrů od dětského hřiště. Od té doby, co jsem tam byl, jsou moje názory mnohem jasnější. A já samozřejmě, jako každý normální člověk, každý duševně zdravý člověk, si nepřeju, aby umírali lidé v míru, na jakékoliv straně, z jakýkoliv důvodu. Žádný zdravý člověk něco takového nechce. Ale stát Izrael čelí útokům na samotnou svou existenci a na právo na svou existenci. A rád bych připomněl, že to je jediná plnohodnotná demokracie v regionu Blízkého východu. Přál bych tedy všem, aby se jim rozjasnilo a aby si udělali jasný názor na věc, tak jak se to stalo mně. Vážení přátelé, šalom.